Zajdejme pro vám. My nabízíme výrobky, které vám můžou pomoct. Takže nepřemýšlet nad výmluvama. Co říct hlavní, abych dneska nemusel něco kupovat. Tohle stálo 20 tisíc, tohle 15 tisíc a mixer 15. Vydáváte číslo trojku. Ona mě začala vyhrožovat, že to bude k soudu a že přijde exekutor. To měla na tom ještě všechno. A kolik bych to musela zaplatit? Ponižování, zastrašování. Já se jako právník ptám, jsou vůbec smlouvy uzavřené pod takovým nátlakem platné? A co dělá zítra vaše babička?